Josef Změlík a.k.a. Ida je český rapper, textař, DJ a zakladatel labelu Ty nikdy Records. Na české hudební scéně působí už pár dekád a je známý svým důrazem na lyriku, osobitý styl a nezávislý přístup k tvorbě. Mezi jeho nejznámější projekty patří alba Daleko blíž a O beatech a lidech. Ty nikdy založil v roce 2006, nedlouho poté se tento nezávislý label stal jedním z nejvýznamnějších v Česku. Jeho součástí jsou například rapeři Paulí Garant, Rest nebo MC Gay. Pojďme nahlédnout do zákulisí nezávislého labelu. Vážení diváci, vítám vás u dnešního dílu naší talk show. Dnes s Josefem Změlíkem, a.k.a. Idou. Ahoj Josefe. Čau. Díky, že jsi přišel. Mám na tebe první otázku. Poslední týdny jsi více manažer nebo hudebník? No, půl na půl asi. To mám takhle, no. A vedeš to takhle? Já to mám teď tak, že momentálně se mi nedaří moc dělat jako hudbu, jako lyrics a tak, takže dělám spíš beaty, ale teď dělám na jako velkém albu jednom a jako půl dne jsem to a půl dne jsem to, takže je to tak 50-50. Mhm. Ty jsi zakladatelem labelu Ty nikdy, který byl založen v roce 2006. Založil si jej s DJem Fatem v podstatě. Jak to vypadá, jak vypadá situace v labelu teď? Vedeš to sám nebo jste stále Nevedu. dva? Vedu to, nebo takhle, jako vedu to sám, ale není to žádná extrémně jako velká věc v tom, že by tam bylo několik zaměstnanců. Mm-hmm. Je tam se mnou jeden kluk, co mi pomáhá s bookingem a dělá webshop, sklad a tak. A potom je tam kluk číslo 2 a ten dělá jako releasy, takže jako dělá i třeba drafty tiskovek, nebo je dodělává ty tiskovky, vydává ty věci, nahrává je na digitály a komunikuje s Warnerem. A vlastně nám i pomáhá třeba s produkcí jako na koncertech a tak, takže jako je to taková parta, která dělá všechno prostě dohromady, ale v kóru jsme takhle 3, plus máme pár externistů, jako třeba na PR a tak. Jasně. K tomu se ještě lehce dostaneme, ale mě by zajímalo teď trochu do historie, co vás v roce 2006 jakoby donutilo založit vydavatelství. Byl to nějaký konkrétní impuls? Nic, my jsme jako, mě bylo asi 5 let, víš co, jakože já jsem jenom chtěl něco mít, nebyla možnost to vydat jako pod Sony nebo tak, jako tyhle ty věci ještě jako nefungovaly, že bys tam jako zaklepal a řekli by ano, chceme vás. Takže to byla taková sranda, to nebylo ani dlouhou dobu vlastně jako žádná firma, oficiální SRO, to byl prostě punk, ale jako makalo to, no. Takže jak dlouho bys řekl, že to trvalo dostat do nějaké podoby, kdy to připomínalo firmu nebo něco jako no tak firma to je pár let, takže to jako ono to vždycky působilo víc seriózně, než to vlastně jako v těch střevech bylo, protože já jsem vždycky chtěl a toužil jsem potom jako dělat tu věc, tečka. A vlastně chybělo mi spousta věcí, která nechyběla konkurenci a ta konkurence třeba spíš měla jako polepy na auta, nebo když to řeknu takhle. A já jsem vždycky byl ten týpek, co měl rád hudbu a co věděl, že umí víc věcí v rámci toho vydávání, než jeho kámoši, co byli jenom artist, což je naprosto v pohodě. Jako. Takže spíš mě to vždycky spíš zajímalo, byl jsem jako úchyl a jsem vlastně furt jako úchyl v tom, že mě zajímá, jak se to dělá jako jinde a líp a tak, ale zároveň jsem totálně nohama na zemi v tom, že vím, že prostě máš limity a přes ně třeba nejde, jako vlak nejede vlak a nemůžeš přes ně jako jít. Říkal jsi, že jsi to sledoval i v zahraničí, tak měl jsi nějaký konkrétní vzor nebo inspiraci, kde brát to know-how na to, jak se dělá label? No, mě vždycky jenom jako inspirací byla vždycky pro mě parta z Los Angeles a to byl independent label Stone's Throw, ten vlastní Peanut Butter Wolf, jako legendární DJ a producent a vyšly tam desky, jako miluju vlastně skoro všechno, co tam vyšlo.
A teď se to vyprofilovalo, že už to dlouhou dobu vlastně není jenom jako label v rámci rapu, ale je tam spousta jazzu, funku, jako vokalistek, groovy hudby a tak. Jako Stones Throw miluju stále, Rhymesayers miluju a jako spousta věcí je, i z Anglie je dobrá prostě, ale tyhle ty dva jsou pro mě nejvíc. A hlavně Stones Throw, teda to je prostě jako srdcovka. Dobře, díky. Řekl bys, že ty někdy je multižánrové vydavatelství, nebo jste byli víc fokus jenom na rap, jako v podstatě, no. Rap. S nějakým možná přesahem do jiného artu. Trošku jo, no. Tak bych to. To musíš říct ty spíš. Jasně. já jsem měl v roce 2012 k Vánocům tričko vaše a hrdě jsem ho nosil. Perfektní. Takže asi to nějak fungovalo. Určitě. Jo. Teda ty si, už jsme trošku načali tu pracovní náplň, tvoji i vlastně tvých kolegů, ale ty teda na vašem webu si uvedený jako booker. A to ale asi nebude tvoje jediná role ve vydavatelství. No, tady vidíš, jak to funguje. Je prostě, jako mě prostě na tom bohužel nikdy moc jako nezáleželo mít jako vizitku a tam mít věci, ale hele, je to prostě můj label a kdykoliv se tam něco stane, tak jsem na drátě. Takže asi tak. Ale vlastně jsem majitel, jsem ředitel, jsem booker, jsem manažer a taky i artist, samozřejmě, no. Jasně. Kolik máte aktivních hudebníků aktuálně? Hele, aktivních, to je super dotaz, protože momentálně je to jako, ta odpověď bude asi zdlouhavá, ale samozřejmě covid a tak dále, staly se tam změny, ne, že by někdo odešel nebo tak, ale nastalo jako tření v rámci toho, že artisti si celkově uvědomili, že třeba spousta věcí jde dělat i bez labelu, což je samozřejmá věc a my dáváme velkou volnost, já nikoho nevlastním a tak, takže my dáváme volnost a kdykoliv potřebuješ cokoliv udělat, tak si to můžeš udělat. Většinou to nikdo nechce udělat sám. Vždycky řešíme projekty, prostě jako chceš to, co chceš za pomoc a tak, víš, co umíme, víš, co třeba neumíme, tohle. Ale vlastně já bych ani nechtěl počítat na ruce, kolik je tam aktivních umělců. Aktivní umělec je ten, kdo vydává, takže to můžeš zjistit z jejich profilů. A pro mě aktivní umělec je ten, kdo fakt jako pracuje v podstatě co denně žije tou hudbou, víš, jako já na to vlastně nedokážu odpovědět, ale momentálně je třeba velmi aktivní, nebo takhle, jako srdcovka je teď, že stavíme prostě Gejovi, nebo pomáhám mu velmi s věcma poslední dobou, protože opustil práci, řekli jsme, že to uděláme jako fakt profi. Teď mu stavíme živou kapelu, budou teďka 2 koncerty, Praha, Brno, super stage design, jako fakt moje srdcovka. Tak to beru jako aktivního. Rest Maka teď bude dělat soustředěnější než dřív na něčem. Jo, prostě... Jasně, ještě Pauli Garanda bez no jasně, určitě. Nejaktivnějších. Určitě. Já teď moc nevím, co dělá Wonder, protože prostě je trošku jako v izolaci. Předpokládám, že dělá hudbu, takže je aktivní, jo, jako nevydává. Prostě ta doba je tak jako pohoršená. Takže obecně byste teda dal říct, že poskytujete těm svým artist nějakou volnost. No jasně, já vždycky říkám, že jsem jako nejlepší kámoš jejich projektů. Jasně, to je hezký. No. Takže v podstatě v praxi třeba vidíš, že už se asi stalo, že přišel umělec, dostal od vás nějakou platformu a potom třeba zjistil, že může vyrůst zase jinde a zase třeba odejde. No a potom třeba přesně jak to říkáš. Promiň, že jsem tě do toho skočil, ale já bych na to zapomněl. To se stalo třeba s Matym. Martin Matys měl normální den a v tom dni zjistil, že se stane. Říká, hele, já si myslím, že můžu to dělat jako jinak. Říkám, OK. Šel, založil si svůj brand, Mixdown Records, šel z Warneru pod Universal a teď se vrací. Víš co? Jasně.
A jak vypadá taková smlouva vaše? Nemusíš jít do detailů, ale máte to na nějakou určitou dobu, má to nějaký jako výhradnost, nevýhradnost. To asi by se vylučovalo s tou volností, ale... Právě je to tajemství naše. Úplně jako je to interní věc a jak říkám, nechci nikoho vlastnit. Samozřejmě, no já jsem to jakoby nikdy nebral tak, že jsem super mega businessman, což je možná špatně v rámci financí, jako za minulost i za budoucnost, ale postaral jsem se o to vždycky, abych byl happy. A někdy seš míň, někdy víc, ale nic se jako nevyčítám. Takže my to tak máme fakt s tou volností, že jako víš co, když někdo, jako já si neumím si ani představit situaci, že podepíšu smlouvu na 2 alba a budu třeba ubližovat zjevně někomu a on řekne, že už to nechce dělat a já řeknu, ne, ještě máš 1 desku, ne, neumím se představit. Určitě. To se stalo, teď jsem viděl, že Navy Blue, můj oblíbenec z New Yorku, prostě se upsal Def Jamu a vydal album a teď vydal další album už pod nějakým jako indie labelem a napsal, že vlastně to v den, kdy vydal tu desku pod Def Jamem, což byl pro spousta lidí asi sen, tak prostě napsal, že tam ta atmosféra není dobrá a já si neumím představit, že by někdo vydával album a nebyla tam dobrá atmosféra. Jako. I to je prostě jako bohoslužba, že jo, ten den, prostě, když to vydáváš, takže tak. Jo, takže vždycky se domluvíme, prostě. Jasně. Ještě zpět k tomu bookingu, pochopil jsem teda správně, že to je jedna teda z těch tvých hlavních činností a chtěl jsem se zeptat, jak k tomu přistupuješ aktivně. Je to teď ve fázi, kdy přijímáš nabídky, zpracováváš je, nebo třeba aktivně vyhledáváš? Díky bohu moc nemusíme jako posílat nabídky. Musím zaklepat na velmi kvalitní bednu. Maršál. No, nemusíme moc posílat nabídky, protože to funguje úplně jednoduše. To není jako know-how super tajný. Prostě když pošleš někomu nabídku, chceš ho bookovat za 100 000, řekneš čau, mám tady třeba nejlepšího interpreta, osvěžíme váš line-up na festiáku, chceme za něj 100 000, on řekne OK, bereme za 60. Před ty, jako, oni se neozvali, ty ses ozval. Ale když se někdo ozve, tak ty řekneš, že chceš 100 a on řekne OK. Jako... Lepší vyjednávací pozice. Možná. No jasně, ale my buď to děláme tak, že ty akce bookujeme, nebo děláme tour sami. Vždycky, když někdo vydá album, tak se snažíme tu tour dělat sami, i produkčně a tak, takže teď třeba je Molo 2, prostě to se dělá produkčně, jako na nás a tak. Takže máme 2 jako varianty. Jasně. Vlastně. Bookuješ i sám sebe? Jako ideu? Nemám to rád, já nemám rád ani psát do vlastních beatů, ale budu to muset zkoušet nějak, ale no moc, jako vlastně jo, ale moc to nemám rád, ale my to máme tak, že já vždycky ty akce jako rozbooku, vymyslím, usadím do kalendáře, domluvím deal a potom už to řeší kolega 1 a kolega 2, prostě ty věci, no. Máte nějaký office, kde byste se scházeli, nebo studio? Myslíš si, že je to v dnešní době potřeba mít nějaké kreativní zázemí, kde se potkáš, nebo to stačí remote? Jako bylo by to asi lepší a já mám studio, tam se nepotkávám s nikým a máme sklad s kanclem, tam jsme se potkali jako párkrát, chybí to, ale jako nějak fungujeme, tak máme, spousta z nás má děti a starosti, jako někdo má i nějakou jinou práci ještě k tomu a tak, takže já nežiju v iluzích, že by ten člověk měl čas non-stop nebo furt na nějakou schůzku. Je to chyba samozřejmě, ale komunikujeme po kanálech mezi sebou a máme, dá se říct, fajn systém interní na odkomunikování věcí. Samozřejmě by to bylo lepší a asi ten kreativní není úplně nejpotřebnější, ten prostor, ale je to asi lepší, než ho nemít. Jak vypadá tvůj pracovní den? Jak bys tu rutinu popsal? Vstanu, jdu třeba s dítětem do školy, vrátím se a pracuju, ale já nepracuju moc dlouho. Já pracuju asi systematicky
snažím se i efektivně a ke spoustě věcem nepotřebuju nikoho, takže ani odpověď hned, nebo jako telefonáty, moc netelefonuju, snažím se spíš všechno v mailech a řeším tak třeba 2 hoďky denně jako věci, jako booking denně. A potom různě, jako je to fakt jako, já spoustu věcí ani neberu jako práci, že teď řeším jako s GM, jestli kapela bude spát, jak tam převezem věci, jako to pro mě je fakt jako taková vášeň. Je to asi, jako určitě to je práce, ale je to pro mě velká vášeň a baví mě to. Něco mě baví míň, něco víc, ale vlastně pracuji podle mě denně, jako denně pracuju, někdy si můžu říct úplně off, někdy připravím večer věci pro kluky, kluci to zpracujou. Je to v řádu 2-3 hodin třeba, někdy 7, že jo, ale jasně. A teď nevím, jestli je práce ve studiu práce, to není pro mě práce na albu, takže určitě. To neberu. Jezdíš aktivně na, dejme tomu, Molo 2 tour, Polio Garanda, objevíš se tam, pojedeš jako se svými... Ne, to je prostě, to je, ne, jako nemám ani moc času a vlastně, když to je v Praze, tak jo, ale mám, jako nejezdím nikam moc, víš co, to je jako... Určitě. Ten interpret má svůj tým, anebo třeba nemá svůj tým. Třeba Pavel má svůj tým lidí, vyhovuje mu to na merch lidi, na nějakou jako produkci na místě. Gay prostě nemá nikoho, zařídí si spoustu věcí na místě sám, ale tam ani spousta věcí není potřeba, víš co, přijedeš, máš tam backstage, jídlo, pití, pak jdeš na zvukovku, jo, jako není to úplně jasně. tak, že by kolem tebe, samozřejmě, je to jak ta kreativní místnost, je to, když to máš, tak je to super, ale když to nemáš, tak to jako zvládneš i bez toho prostě. Jasně, já jsem se ptal vlastně, protože jsem cítil a řekl si, že máš tu vášeň k těm produkčním záležitostem, tak právě mě zajímalo, jestli se to projevuje i třeba v tom jako bytí na tom místě. No, už moc ne, jako rozumím. Už jsem tam párkrát byl na těch místech a úplně mě to neto, jako samozřejmě, když je potřeba, tak jo, ale teď třeba nemám ani moc potřebu chodit hodně jako na koncerty nebo tak, takže prostě spíš mám jako velkou radost, když to pracuje i beze mě, ty věci, jo, že málo kdy už se dokážu sledovat jako divák, protože jsem to viděl už jako 1000krát, neříkám, že by mě to nebavilo, ale už to viděl 1000krát a prostě spíš rád potkáš lidi v backstage jako hosty nebo tak, takže vlastně to beru spíš tak společensky, než jako hudebně ty věci. Dokázal by si třeba i poradit, jaký je nějaký efektivní nástroj, který třeba ty sám využíváš na nějaké jako plánování, ať už toho dne samotného, nebo těch jako vlastních projektů. Používáš, dejme tomu, nějaký software, Trello, Google? Ne, no jako Google, všechno, Google kalendář, Google tabulky, Google dokumenty a tak. Psaný diář? To nedělám. OK. A jaký je tvůj lifehack na to spojit, teď nemyslím ani časově, ale spíš ty 2 persony, ta tvoje hudební stránka a ta manažerská, jako vybudoval jsi za tu dobu už nějaký lifehack, který by tohle dával nějak dohromady, nebo tvoje nějaké řešení toho, jak to odlišit, jak si dát ten prostor? Vlastně ne, nějak jenom dost se upozaďuju, vždycky to tak bylo, možná si to někdo nemyslel, někdo si to nemyslel ani z našich artist, jakože nevím, přišla mi nabídka, prostě chceme někoho z labelu, pošlete ceny, tak jsem se vždycky psal jako na poslední místo, prostě, nebo ne na první. A no, jako bojuju s tím vlastně možná, ale asi ne od slova válka, jako přímo. Prostě je to tak, jak to je. Ten člověk dost často ví, kdo jsem a ta druhá strana, třeba když mě jako bookujou a já vlastně vím, že dělám ty věci dlouho, asi je to dostačující, někdy je
to vynikající, ta naše práce, někdy je třeba moje práce trošku jako možná horší, než by měla jako v rámci toho jako managementu nebo tak. Snažím se prostě tam neprojektovat úplně, snažím se hlavně jako neubližovat nikomu tím, že já bych něco chtěl, ale snažím se vždycky adaptovat na toho umělce, co by pro něj bylo fajn, jak já bych ho rád viděl v rámci, jakože si to umím představit, to je taková vlastnost, to je možná ten lifehack, jako když to ale rozdělíš, jako lifehack na někoho, kdo dělá tuhletu jako management činnost, že umím vystoupit ze sebe a třeba říct si, že jdeš po ulici a najednou vidíš super prostě nějakou věc, tak že by to bylo super, já nevím, pro G nebo pro Anet X, že si umím jako vystoupit z toho těla a najednou se stát tím jako fanouškem vlastně. A to i když třeba děláme s někým nějakou desku, tak dokážu jet tramvají a poslouchat teď třeba momentálně album s Jamesem Colem, co připravujeme, a vlastně dokážu fandit těm lyrics, ale zároveň tam vidět i nedostatky a o tom komunikovat. Takže to je lifehack na to, že dokážu fakt vystoupit sám za sebe. Lifehack na umělce, jako na interpreta teď asi nemám, prostě dělám. Zjistil jsem, že to je fajn, že vlastně nejlepší věci vždycky jsem vytvořil, když mě nic netlačilo, a zároveň jako někdo od tebe něco očekává, ale když jim dlouhou dobu dáváš jenom to, co chceš ty, tak to asi přestanou očekávat. Takže vlastně to je taky ten lifehack, ale společně vůbec to nemám. Jako, jasně, super. Nemám odpověď. Pojďme ještě zpět k vydavatelství jako takovému. Neřešili jsme ještě, nechci do toho zase zabrušovat, není to zase tak podstatný, ale jakou jste se rozhodli založit právní formu, co se týče, nebo co bys doporučil, pojďme na to takhle, co bys doporučil třeba v dnešní době, tady z toho administrativního pohledu nějaké mladé skupině, která si chce založit label. Co si myslíš, že je dneska efektivní řešení na to, jak to ukočírovat se systémem? Jako asi ho nezakládat. Ne, potřebuješ mít jako fakt jako obří srdce, ale když ho teda založíš, tak asi SRO, my to máme taky jako SRO. No. SRO, OK. Můžeš stručně popsat, proč jste se rozhodli takhle? Jenom jestli to má nějaké specifické výhody? Každá jiná varianta nebyla jako taková firma. Mně to přišlo, že to SROčko je prostě firma, která... Já to vlastně asi neumím popsat. Prostě SRO byla jediná taky varianta. Zaštítění prostě toho. Přesně, oficiální. Že zaštítíš to, jako je to oficiální a není to prostě fyzická osoba. No, jako, což jsem dlouho byl takhle prostě a je to blbost. Takže to SROčko bylo fakt jediná varianta. Jasně. Co se nějakých financí týče, čím bych vlastně to uzavřel, co je v podstatě, kdybys jako seřadil ty zdroje příjmu toho labelu od nějakých živých vystoupení, merchandising a tak dále, co je vlastně tím největším příjmem a co potom... Přímo pro label myslíš? Nebo? Přímo pro ten label. Případně, nebo dobře, případně i pro toho jako umělce, pokud to řešíte spíš takto. No, my to máme fakt jako individuálně s každým interpretem, jo. Samozřejmě největší příjem je jako z digitálních platform, protože máš těch tracků jako milion tam, jo. Máš prostě obří katalog. Je to taková ta renta, prostě je to pasivní příjem. I přes value gap a i přes jako to, že v podstatě za ten stream se ta částka pohybuje velmi nízko. Jak se na tohle díváš? Já se na to dívám tak, že to je úplně normálně. Je tam nastavená věc, ty podepíšeš prostě nazdar. Kdyby nebyla, tak nemáš nic. Že by jako nebyl ten dosah. No ne, že kdyby nebylo Spotify, tak spoustu věcí nemáš spoustu příjmů. Jako mě právě docela přijde zvláštní, že spousta artist brečí, že máš to málo, ale prostě kdyby nebylo to Spotify, tak prostě nemáš nic. Jako já si nedělám iluze, tam je šílená věc, že prostě jako spousta těch artistů mu totiž jako nerozumí. A to je to nejhorší,
když si před 5 lety ani nepoužíval sám Spotify, tak nemůžeš teď mít jako, nejjednodušší je říct, že máš málo, chápeš? Jako. Jasně. A začít se v tom potom patlat, proč máš málo, protože jako ty musíš stejně důvěřovat těm lidem. Jako ty nezjistíš, kolik máš přesně vydělat peněz. To jakoby nezjistíš. To nejde jako na korunu ani na 1000 korun. Jo. Takže prostě to Spotify je tak, jak je, nebo ty digitály jsou tak, jak jsou. Pokud chceš bojovat, tak si založ Bandcamp, prostě dělej jako vinily, na to máš super marži, na CDčku taky, jako všechno jsou, ty příjmy jsou jako asi za digitály nejvíc. Potom je tam samozřejmě webshop, funguje dobře, když se vydá release a fíčka z bookingu, no, ale to už beru spíš jako pro sebe, jako nějakou agentážní činnost, to už nepočítám úplně do přímo labelu. Jako. Rozumím. Co se týče těch vinylů, tak teď jako je obecně známo, že se to vrací do módy, tak teď si to v podstatě zmínil, tak jak to je u vás, ty vinily? Je to něco, co jde na odbyt? Máme, teď budeme mít release číslo 60, takže docela jsme toho vydali už. A nemáme moc nic na skladech, takže asi to maká a je to bomba. Super. Mluvíme o vinilu. Na vinyl většinou se vydává album, ve vašem případě. Zajímalo by mě ještě naposledy tady, kolik si myslíš, že umělec dneska musí vložit financí do výroby jako profesionálního alba, včetně všech, teď myslím jako komplexní balíček a bude to jako odhadem samozřejmě, ale přes nějakou studiovou práci, přes tu postprodukci, povídání, po ty fyzické nosiče třeba, případně i nějaký doplňkový marketing, tak dokážeš si představit nějakou konkrétní částku? No, dokážu ji možná vymyslet. Teď jako, já nevím, má to 15 tracků, prostě zvuk toho může stát, mixmaster může stát, já nevím, různě, no, ale dejme tomu třeba 40. Potom máš výrobu CDčka třeba 30 nebo 40, takže máš 80. Potom vinyl, výroba 80, takže máš 160, potom třeba... U jakých jsme kusů, cca stovky? No, třeba 350 až 500 nějak tak prostě. Okay. Já nevím, co potřebuješ za marketing, tak 30 třeba, takže máš jako cca 200. Teď já nevím, jak chceš vyplácet hosty, jestli jim za beaty zaplatíš, anebo jim dáš procenta. Jasně. Jako je to tak prostě podle mě 300. Někdy je to míň, samozřejmě, a tak, no. A dá se s tím pracovat, jak říkáš, přes nějaký třeba provize prostě ze streamingu a tak dále. No jasně. Že to není třeba úplně hned. A tak víš co, prostě ten vinyl většinou vyrobíš že na tom fakt máš obrovskou marži, takže jako to se ti vrátí hned, jo? V podstatě. Na začátku jsem se tě ptal, jak jsi na tom poslední týdny, jestli jsi manažerem nebo hudebníkem, co tě v podstatě, teď tedy natáčíme v listopadu 2024, ať to uvedeme na správnou míru, ale co tě čeká v nejbližších týdnech, na konec roku? Máš nějaké plány? Normálně pracovat a těším se na ty geovy koncerty v Praze, v Brně a mám tam předtím speciální DJ sety, protože teď hraju docela DJ sety. Mám takovou pauzu od koncertu, od jako lyrics a tak, takže mluvím spíš beatama a jako žít život a pracovat pořád dokola, ale nějak se tím netrápit. Super, tak moc díky za rozhovor. Tak moc díky za rozhovor. Tak moc díky za rozhovor. Já taky. Díky.